Vítám vás u dalšího videa. Ve videu, ve kterém jsme zmiňovali možnosti léčení, jsem vám slíbil, že se také podíváme na takzvané alternativní metody léčení včel. Některé z těchto alternativních metod si v následující sérii videí představíme. Informace, které vám budu předávat, vycházejí vždy z vědeckého výzkumu. Tedy není to moje zkušenost, není to můj výmysl. Ve videu odkazuji na jednotlivé články, ze kterých jsem informace čerpal. Možná jste z mého povídání pochopili, že extenzivní využívání chemie není dlouhodobě udržitelnou cestou. Jednou z nejzajímavějších metod, kterou můžete využít i vy, bez toho, aniž byste do ní museli zbytečně investovat, je vyřezávání trubčího plodu. Tahle ta metoda spočívá v tom, že předtím, ještě než brouk dosáhne ve včelstvu hranici, která už by byla pro včelstvo nebezpečná, vyřežete trubčí plod. Ono totiž na trubčím plodu se varroa destructor rozšiřuje mnohem více a mnohem lépe než na plodu dělničím. Výzkumy ukazují, že tahle ta metoda je jednou z nejefektivnějších možností alternativního léčení včelstva. Jde o mechanickou záležitost, kdy tím, že vyřežete trubčí plod, v podstatě přerušíte možnost brouka varroa destructor množit se. Tahle ta metoda zároveň nemá negativní vliv na produkci medu ani na celkový stav včelstva. Je tedy zcela bezpečná. Někteří autoři dokonce uvádějí, že by bylo teoreticky možné používat pouze tuto metodu jako hlavní způsob boje s broukem. A nebylo by nutné používat žádných jiných chemických přípravků. A jak se samotné vyřezávání trubčiny provádí? Nejjednodušeji se to provádí, pakliže nepoužíváte mezistěny. Jednoduše vezmete rámek a nožem vyříznete veškerou trubčinu, která se v rámku nachází. Pro ty z vás, kdo používají mezistěny, tak se doporučuje použít takzvaných stavebních rámků. To znamená, do včelstva, kde máte nastaveny mezistěny, vložíte i rámky bez mezistěn. Většinou včely udělají to, že právě do těchto prázdných rámků postaví trubčinu. Pak je to také jednoduché, vy v podstatě celý rámek vezmete a dáte ho pryč. Zároveň, když trubčinu vyřežete, můžete zjistit i míru infikovanosti trubčího plodu. Uděláte to tak, že odříznete víčka a podíváte se, kolik brouků se na plodu nachází. Dostal jsem jednou na kurzu také dotaz, co s takto odstraněným plodem. Máte-li slepice, budou šťastné, když jim trubčinu takto dáte. Zároveň pomůžou i vám, protože oni vyzobají ty nevylíhnuté trubce a vám zůstane vosk. Ten můžete dále vytavit a dále s ním pracovat. Jestliže však slepice nemáte, holt je lepší trubčinu ideálně spálit. Na kurzech se mě často ptáte, Honzo, řekni nám, jaké množství trubčiny můžu vyřezat, aby to včelstvu nevadilo? To je velmi dobrá otázka. Výzkumy na toto téma se nezhodují v tom, jaké množství trubců byste v úle nechat měli. Vždycky záleží na stavu včelstva, respektive jeho zamoření broukem varroa destructor. Musíme si uvědomit, že v případě, kdy je včelstvo silně infikované, tak trubci, na kterých se brouci vylíhli, tak tihleti trubci budou velmi poškození. A jak výzkumy ukazují, tihleti trubci nemají schopnost oplodnit matku. Co to tedy znamená? Je to jednoduché. Pakliže vyřešete klidně všechen takto infikovaný trubčí plod, tak se vůbec nic nestane. Já doufám, že tahle ta informace o metodě vyřezávání trubčiny pro vás byla zajímavá. Budete-li se chtít dozvědět o výzkumech více, podívejte se do popisku videa, najdete tam odkazy na všechny citované články. Já vám děkuju za pozornost a budu se těšit u dalšího videa.